prostě nám řekli, buď to budete zápasit spolu, nebo mít zápas nebudete, což by byla asi škoda. Položili nějakou smlouvu s nějakým penězma na stůl a řekli, ale chceme, aby si u nás zápasil, seš první, koho jsme oslovili. Ten samozřejmě se nějakou dobu vymlouval, vyhýbal se tomu. Ale já si myslím, že málo kdo si to umí představit. To bylo strašný peklo. Já jsem se prostě pral každý víkend víceméně. Je tady nějaký zákon a normálně ho zabiju prostě, normálně bych ho fakt jako rozjebal. Mraky dětí mají jenom cigáni a dementi. Mně se třeba v životě nestalo, že by jsem potkal někoho z hejtrů, který mi řekl, ty m***ko, vole, přesně se tě zbít nebo podobně. To jako, určitě ohledu mám jakoby největší záběr popularity, jaký jsem kdy měl. Prostě tak mě se líbí baculatý, že jo. Já se snažím obklopovat se a bavit se s inteligentníma lidma. To je stejný, já už jsem třeba zmínil názory na vegany. Sledujte Pirát Live na Instagramu, na YouTube a pakliže to dělat nebudete, tak jste vybranci. Ahoj Filipe, my tě vítáme v našem Viralcastu, děkujeme, že jsi přijel naše pozvání. Jak se máš? Zdravím vás všechny. Jak už jsem prvé říkal, když průměrný člověk se má dobře, tak se má zhruba o 100% hůř než já. Ne, tak protože mě v dnešní době se, jak všichni strašně brečejí, víš co prostě. Ej, ty vole, a tuto, a na hovno doba. Ty vole, doba byla vždycky na hovno. Lidi, ale svoboda slova, ty vole, svoboda slova nebyla nikdy, vole. Rozumíš, já jsem byl xkrát souzený za videa, za výroky a tak dále. Nestěžuju si na to prostě, protože jsou lidi danci, za ty já nemůžu, nic s tím neudělám, všechny je popravit nemůžu, já jsem mám skvěle. Můžeš se představit pro diváky, jak se jmenuješ a kolik tě let, odkud pocházíš? Jsem prostě Grznár, kdo mě nezná, jaký je. Dneska už ta mladší generace už mě asi nezná tak dobře. Takže jmenuji se Filip Grznár, jsem profesionální sportovec, profesionálnímu sportu se věnuji 20 let vlastně. Dřív jsem byl profesionální kulturista, býval jsem youtuber, dneska už nejsem. Tak hlavně jsem profesionální trenér, jsem podnikatel, tak jsem profesionální zápasník. Kolik teď vážíš, když zápasíš a kolik měříš pro ty, co nevědí? Měřím 170 cm, teď aktuálně 90, 91 kg, což je váha, kterou si měřím už víc než rok. Je to moje optimální zápasová váha, protože zápasím ve váze do 93 kg. Teď má 90 a nejvíc jsem měl 110 ve svalech, takže jsem vlastně teď o 20 kg svalů lehčí. Takže ty jsi nikdy nedělal žádný prasečáky, jakože bys nabral 20 kg tuku? Ne, ne. To je zvrhlost, to je to hloupost, ničí se tě zdraví, k ničemu to není. Prostě jaký ty bulky, nebo jak se tomu dneska říká, to je největší k***a na světě. Prostě když přebereš tuk, přebereš jenom tuk, ne svaly prostě. Jak často jsi se třeba v mládí pral? Já vím, že jsi to měl docela divoký. To vlastně vyrůstal v Holíšově, to je přesně ve středu mezi Domažlicem a Plzní, taková prdá světa. Dneska už tady mám vlastně skoro žádný vazby, už prostě to ani moje rodiče tam nebyli, se jaký už přestěhovali do Plzně a tak dále. Nicméně tam se vyrůstal, to město bylo prostě vyhlášené, že tam byly prostě pár takových idiotů, jako jsem byl já. Já jsem se prostě pral každý víkend víceméně, jo. Tak jsem začal, že jo, po letech zase zápasit, nebo respektive dělat nějaký tajský box a takhle, když mi bylo, já nevím, 23. Jako fakt je, že kdyby mě někdo na ulici napadl, tak prostě zapomenu na to, že jsem profesionální fighter, jo, zapomenu na to, že mám nějakou zodpovědnost vůči sobě a ostatním a že je tady nějaký zákon a normálně zabiju prostě, normálně bych ho fakt jako rozjel. Říkám, kdyby mě člověk napadl na ulici, tak si může být jistý, že by to mělo strašný následky pro něj. Kdy tě uvidíme v Clash of the Stars? V Clash of the Stars mě uvidíte 28. října roku 2023. Budu zápasit o titul, respektive o pás, ve váze do 93 kg. Můj soupeř zatím, pokud se něco nezmění, tak je Luke Tuma, což bude jako velmi náročný soupeř. Byli jsme kamarádi, což bohužel je relativně nepříjemný, ale prostě byli jsme oba přitlačený ke zdi vedením. Prostě nám řekli, buď to budete zápasit spolu, nebo mít zápas nebudete, což by byla asi škoda. Zase volali a říkáme, ale tak prostě jdem do toho prostě. Nedá se nic dělat. Což bude, myslím si, že velmi zajímavý zápas, protože Luke Tuma je velmi kvalitní zápasník a já taky, takže máte se na co těšit. Když se na to koukejte, jak jsi se poprvé dostal do Clash? Já jsem byl vlastně první zápasník, kterýho Clash of the Stars oslovili v roce 2021. Tenkrát vlastně za mnou přijeli z vedení, že jo, to znamená Tomáš Lesy a Mariusz. Právě říkali, hele, začínáme s novou organizací, položili nějakou smlouvu s nějakým penězma na stůl a řekli, hele, chceme, aby si u nás zápasil, jsi první, koho jsme oslovili. A už tenkrát vlastně přišli s tím,
že chtějí, abych zápasil s Bejrem. Ten samozřejmě se nějakou dobu vymlouval, vyhýbal se tomu, takže dva zápasy se tam odjel s někým jiným a pak až došlo na Aleše, že jo. Jaká byla tvoje cesta od profi kulturisty k zápasníkovi? Ale já si myslím, že málo kdo si to umí představit. To bylo strašný peklo, de facto dneska už nějakých 5 let. Z toho ty první 3 roky byly prostě fakt utrpení, bylo to psychicky náročný, protože že jo, se tam měl na začátku hned prohry, jo, že tam měl hned samozřejmě nesmyslný soupeře, že jo. Takže na tu psychiku, rozumíš, když nedostáváš na boudu, vole, jo, a teď se zvedni, ty vole, postav se a jeď dál, ty vole, znova dostaneš na boudu, zase se zvedni a jeď dál. Ale kdo by to vydržel? Ale já jsem to vydržel, zůstal jsem, trénoval jsem a dneska vyhrávám. Dneska jsem ochotný jít zase s kýmkoliv a vím, že prostě, ať je to kdokoliv, tak mu můžu fakt jako zatopit, neli ho porazit. Co tě v současné době primárně živí? Primárně mě živí trenérství, podnikání, to znamená, že chystáme nový e-shop, v následujících dnech mi vyjde vlastní nakopávač, vole mrda, můžu se vsadit tady všechen svůj majetek, ten firemní, že jo, protože všechno napsali na firmu, jsem, jo. Takže tu bude nejlepší nakopávač na českém trhu. To nakopávač spojený i s pumpou, to taky ty vychytávky jako glycerol, prostě všechno, jo, takže to je fakt masakr. A ještě vychytaná příchuť, takže to. O tom nakopávači jsem nevěděl, kde ho pak můžeme sehnat. Ale bude to na e-shopu gymporn.cz. Super. Máš v současné době nějakou partnerku? Jo, jasně. Veroniku, spolu od roku 2017. Plánuješ rodinu do budoucna? Hele, ne. Neplánuju, protože mám už 2 děti, každý mám s jinou partnerkou. Další, jako už zase s další partnerkou, jako 3 děti, každý s jinou. To už je jako hardcore, to už je dost prostě. V každém případě, jako dneska braky dětí mají jenom cigáni a debili. Jedno, dvě děti stačí, víc ne. Kdo se množí víc, je prostě matka, vole, a kurva. Planetu prostě. Každý, kdo má víc dětí, tak je pro mě, vole, špíl, protože prostě, vole, tady, vole, přemnoženo lidí, vole, tady přes skoro 10 miliard lidí, ty vole, a oni tady sekají, vole, jednou p***a za druhým, ty vole, to je prostě strašný, to je nezodpovědnost. Myslíš si, že to je problém jenom z toho důvodu, že větší počet dětí většinou mívá jakoby méně přizpůsobivý skupiny lidí? Nechci to kategorizovat, ale... Já bych neřekl méně přizpůsobivý, samozřejmě to taky, ale méně inteligentní lidi. Mm-hmm. Jo, inteligentní člověk, nebo jednoduše, vezmu, odpovím otázku. Znáš někoho inteligentního, kdo by měl víc než 2 děti? Osobně ne. No, já taky ne a jo, prostě inteligentní člověk za první ví, že aby se mohl těm dětem věnovat tak, jak potřebuje, tak víc než 2 prostě nezvládneš. To je jedna věc, jo. Takže když budeš mít dítě, tak si nemůžeš a nevychováš tak dobře jako ty 2. Druhá věc, inteligentní člověk prostě přemýšlí jako globálně, rozumíš, jo. Není jenom v tom tunelu já, ale kouká se i na ostatní strany a říká, ty vole, hele, já se přivedu 3, 4, 5 dětí, teď je to, ty vole, teď pojď se, kolik nás tady je, rozumíš, jo. Jo, a na druhou stranu, co když přijde nějaký průser, ty vole, jak uživím 5 dětí, jo, nebo rozumíš, prostě inteligentní člověk prostě si nepořiče víc než, nebo prostě jako víc dětí, jo. Samozřejmě jsou případy, že jo, což je vlastně i případ mýho 2. dítěte, kdy jako je to neplánovaný, že jo. To prostě přijde, vole, jo, že má 3 děti, najednou to přijde a nevíš ty, tak, jo, tak snacha, OK, jo, to jako, dejme tomu se ještě i pochopit dá, prostě, jo, jo, že zase, ten potrat, jako to není úplně jo, pro tu ženskou a celkově, ale říkám prostě, kdo má víc dětí, tak je prostě Co popularita na ulici, jaký vnímáš? Relativně jako v pohodě. Mně se třeba v životě nestalo, že by jsem potkal někoho z hejtrů, který mi řekl, ty m***o, vole, přesně se zbít nebo podobně, vole, to jako se nikdo nedovolil. A čekám na to, ale fakt, jako, fakt bych to chtěl zažít, jo, že mě někdo přišel, tak a pojď, bo, a bum. Jo, a rovnou by mě klidně bezeslo, nebo by mě bezeslo a klidně trefil rovnou, vole. Jo, to chci, to si přeju, to jednou chci zažít, protože ten člověk tam jde na té ulici. Ale nikdy se mi to nestalo. Zároveň, co se týče jakoby té popularity, ono, jelikož už jako netočí YouTube a takhle, tak člověk by řekl, hele, už je to trošku jako, ale mě stačí, že nakoupit a fotí se tam se mnou 50 lidí prostě, jo. Takže ta popularita je furt jako velká, teďko hodně, že jo, kvůli Clashi, že jo, a tak dál, protože to je nejvirálnější organizace československá, že jo, jak říká i Leo Brechta, vole, kamarád. Takže prostě ta popularita je furt velká. Do toho dělám, že jo, ten TikTok, což sledují úplně ty zase ty nejmladší, že jo, od těch, dejme tomu, 12 do 18 let. Takže já si myslím, že v určitým ohledu mám jakoby největší záběr popularity, jaký jsem kdy měl prostě dneska. Super. Jo, protože nějaká ta generace, jako seš ty, že jo, a ještě i jakoby mladší lidi, co jakoby, nebo starší lidi, co jakoby to, tak ty na mě vyrostly, že jo. A teď to prostě ty generace se jakoby furt přičítají prostě, jo, čili, ale mě ta popularita
jako nějak, mě už to jako nepřekvapuje, já už to jako spíš neřeším. Příjemný prostě. Nebo nepříjemný? Jo, tak je to, hele, tak jako kdyby řekl, že to je nepříjemný, tak bych hál, že jo, prostě je to příjemný, je to super. Jaký typ žen se ti nejvíc líbí? To je dobrá otázka, si každý do mě jakoby zná nebo sledovat, tak ví, že jsem velký milovník žen, řekněme. Tak mě se líbí boculatý, že jo. Kolikrát prostě potkáš ženskou, která na první pohled prostě není nějak, vole, půvabná, prostě, jo, není nějak jako fyzicky přitažlivá. A teď se si začneš bavit a říkáš, ty vole, pojď se, malička. Co bys si skázal ještě hejtrům? Já se snažím obklopovat se a bavit se s inteligentníma lidma. Tím pádem ty hejtry s nima nepřichází do kontaktu, komentáře mě nezajímají, protože to je tam většinou potom, když se podíváš na profil toho komentujícího, který ti tam prostě píše nějaký hovna, tak najednou ti to docvakne samo o sobě, jako ty tak tu ten jako chce, jako, jo, ten se mnou chce něco řešit, ten jako takovýhle ten, vole, už podle toho, jak vypadá, respektive jaký tam má fotky na tom profilu a tak dál, tak ví, že asi jako za první to nebude nejúštější tuška v penále a za druhý to úplně nějaký zoufalec dvojkovej, který prostě, ty vole, no prostě traget. Ale já bych chtěl zkázat hejtrům jedinou věc. V Bibli se píše, nesuď druhého, aby si nevzal ty vyšší odsouzení. Je to přesně takhle, ale jo, tuto formulace, ale prostě nikoho nesuď, aby ostatní potom nesoudili tebe ještě hůř. Já už taky dneska nikoho nesoudím, dokud toho člověka fakt nepoznám. Pak, když mě chce nějaký obyčejný člověk, který chodí do nějaký zapracaný práce, který je ještě panic, vole, a fyzicky je bezcenej a tak dále, mě hejtovat, tak nejdřív by se měl zamyslet sám nad sebou, jo, a nějakým způsobem by měl předmýšlet nějakou zpětnou vazbou, protože OK, dneska má každý právo na svůj názor, ale nedělejte ze sebe debily prostě. Veřejně mluvíš o užívání steroidů. Chci se zeptat, jak to máš teď, jestli užíváš, nebo jestli jsi na nějaký hormonální terapii, jo, nebo jestli jsi úplně off? Hele, jsem na vlastně hormonální terapii. Mám vlastně nastavených nějakých 150 mg testosteronu týdně, nějaký 2-3 roky. Budu to mít takhle doživotně. Navzdory lékařským doporučením, tak i tohle to vysazuju minimálně na 2-3 měsíce ročně. Jo, protože to TT-čko, jak se tomu říká, by se vysazovat nemělo, i přesto to vysazuju, protože prostě si myslím, že se to má vysazovat, vole, tečka, prostě to je moje zkušenost, která je nejlepší ze všech. Jinak, co se týče steroidů, tak tomu řeknu jediný, i kdybych, ty vole, měl žít na následky užívání steroidů, což se vždycky může stát, tak říkám, že steroidy jsou to nejlepší, co mě v životě potkalo a díky nim jsem žil naplněný život a žiju. Jaký máš názor na LGBTQ, ta skupina, který má jinou sexuální orientaci a mají potřebu se s tím prezentovat? Hele, mě to nezajímá, každý si dělá, co chce. Hele, to je stejný, já už jsem třeba zmínil názor i na vegany. Díky veganům aspoň, vole, se nestoupá produkce masa, takže jo, ta spotřeba toho masa, ne že by klesala, ale nestoupá, takže je to pozitivní. Oni opravdu, ty vegani, dělají něco pro svět, nikoliv pro sebe, ale pro svět, což je dobrý, takže mě to neubližuje, mě to vlastně pomáhá, takže já vegany podporuju dneska už, protože ať si dělají, co chtějí, já z toho jenom profituju. Tuhle ty tvorové jsou mi úplně jedno, zase ty zase dělají další věc, oni se nemnoží, vole. Takže zase pro mě dobře. Jak vegani, tak tuhle ty tvorové za mě úplně super, protože tuhle ty se nemnoží, že jo? Takže já jak vegany, tak tuhle ty divno lidi podporuju prostě. V globálním hledisku pomáhají nám všem normálním. Máme tady poslední anketku na závěr. Je to vždycky někdo proti někomu v kleši, v jakém kole by ten dotyčný vyhrál a na co? Žralok versus Benda. Druhý kolo, káočko, úder. Benda. Kukis versus kluk s kamením. Kukis, vole, škrcení ve druhém kole. Kotlar versus Kotlar. Jarda by vyhrál 100% úder v prvním kole. Jarda Kotlar versus Datel, pozor, v kleci strachu Bernakl. Jednoznačně Jarda Kotlar, úder. Krutohanka versus Michála Dostálová, Miss Problem. To je dobrá otázka, ale věřím tomu, že Hanka by to držela v postoji, takže úder, Hanka. Simon znovu zrození versus pomalu Snakesy. No, tak... Ale Snakes by vyhrál, si myslím, nějaký pozici na zemi. Lesy versus Mavar v MMA, full pravidla. Asi Lesy, třetí kolo, nějaká submise. Mm-hmm. Myslíte si, co chcete, já jsem stejně nejlepší. To bylo hezký a mohli bychom tě poprosit ještě, jestli by bylo možné složit písničku, respektive básničku na Viral Life? Life Viral je skvělý kanál. Vyprsti si ten svůj kanál. Filipe, my ti moc děkujeme, že jsi přijel rozhovor s náma a ať se daří. Já děkuju. Kolik jsi dostal za minulý zápas?
víc než 100? Jo. S kým by si nejvíce přál zápasit, kdyby si fakt mohl vybrat kohokoliv i mimo Clash of the Stars? Kristova bych bral do klece, ale nevyřízený už určitě s pár lidma, když jsem byl prakticky každý týden na první. Tak jako nebudu to šňupat, jak jaký jde. Říkám na rovinu, jako jestli někdo závislý na drogách, tím, že je šňupen, tak je to chudák. Vidíme tě někdy v kleci strachu? To není pro lidi. Jaký je tvůj body count? Já nevím, přes 200. Okay. Kauza Mavar, co si o tom myslíš? Já tady Jášovi přeju, vole, ať to všechno dobře dopadne. Benka versus Sergej Barakuda. Já jakoby nevím, co si o tom mám myslet.